byste zhodnotil ten dnešní zápas, prohraný zápas proti Zlínu? No, tak moc se nám nepovedlo. Protože jsme prohrávali, pak se nám podařilo vyrovnat, ale už těch posledních 10 minut prvního poločasu bylo špatných a druhý poločas, nevím, chtěli jsme ho samozřejmě zlepšit, nevím úplně, jak to vypadalo, myslím si, že jsme si moc šancí nevytvořili, nebylo to úplně ono, z ní nehrál úplně špatně, ale i přes to všechno jsem tam měl šanci na 2-1 tutovou, takže moje chyba, no. Trenér Trpišovský hodně mluvil o tom, že jste neměli úplně ideální pohyb. Je to třeba způsobené tou reprezentační přestávkou? Je to možný, no. Tak těžko hledat takhle chyby, ale nebo kde je ten důvod toho, že jsme měli tak špatný pohyb. No. V závěru utkání nechyběly vám síly, protože vy jste už opět vlastně po třetí za sebou museli dotahovat náskok soupeře, tak není možné, že vám ty chyby, ty síly chybí v závěru? Tak nevím, jako dneska byl ten celý zápas takový, že nám chyběl pohyb, takže nevím, jestli to bylo úplně o těch silách do poslední chvíli. Myslím si, že nám chyběly i na začátku, třeba to ke konci toho prvního poločasu, takže těžko říct, ale naprvé, že prohráváme každý zápas. No. Nedal jste šanci, měl jste tyč, neproměnil jste penaltu, v derby se Spartou jste kopal nahoru, co teď, že jste udělal změnu? Já vždycky kopu nahoru, já nevím, proč jsem to, prostě jsem si byl jistý, že na tuhle stranu nepůjde a proto jsem to dával dolů, jinak to vždycky kopu nahoru. Vlastně blbej, jo.